Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. I přes skutečnost, že školy mají distanční výuku, zapojí se do nejrůznějších soutěží. Studenti Klatovského gymnázia se mohou pochlubit hned dvěma velkými úspěchy. Žákům gymnázia Jaroslava Vrchlického se podařilo ovládnout dvojici soutěží. V poslední době jsme zaznamenali úspěch našich studentů především ve výtvarné a literární soutěži pro žáky Primy s tematikou starých pověstí českých, ale také ve fyzikální soutěži Vím proč. Tato soutěž je podporována společností ČES. Z jejíž nadace získala naše škola sponzorský dar ve výši 200 000 korun na nákup fyzikálních pomůcek. Účelem soutěže bylo vytvořit výukové video nebo video, které zaznamenává nějaký netradiční fyzikální pokus. Štěpán Presl vsadil na svoji oblíbenou elektroniku a své video zaměřil na termoemisi v elektronce. Je potřeba si ale uvědomit, že se nejedná o polovodičovou součástku. Tato dioda totiž byla první ještě před tou polovodičovou diodou a využívala princip termoemise. Krištof Boura vsadil zase naopak na měření tíhového zrychlení netradiční metodou pomocí hopkajícího míčku. Při zanedbání odporových sil bude doba stoupání míčku po odrazu stejná jako doba dopadu malé T při jeho volném pádu z téže výšky. A Jakub Holý se pustil do demonstrace meze pevnosti u tažného lana. Vzhledem k tomu, že by bylo poměrně náročné přetrhnout celé lano, použijí z lana pouze dvě vlákna. Proto se obsah příčinného průřezu v klidu rovná 2π krát d lomeno 2 to celé na druhou. Za svá umístění v soutěži studenti obdrželi hodnotné ceny v podobě finančních poukázek od společnosti MOL.cz. Naše škola také nevyšla zkrátka. Myslím, že při celkovém počtu soutěžních videí 64 obsazení všech prvních třech míst je pro naše studenty opravdu velký úspěch. V současné době probíhá další ročník soutěže, takže pokud někdo má zájem se této soutěže zúčastnit, tak do konce května může odevzdat své soutěžní video. Na gymnáziu nejsou úspěšní pouze fyzikáři, ale i humanitně zaměření studenti. Soutěž o starých pověstech českých vyhlásilo Muzeum Brněnska a Muzeum Podhorácka v předklášteří u Tišnova. Studenti primáni měli za úkol přečíst si Jiráskovy pověsti, udělat si z knihy výpisky a ve skupinách se poradit, jak vymyslet a vytvořit komiks. Komiks, který by byl zajímavý a který by zároveň téma českých pověstí aktualizoval, protože naši studenti vyhráli všechna první tři místa. Práce první, která líčí dívčí válku jako ironický obraz počátku českého feminismu, je velmi zajímavá, sklidila od poroty velký potlesk, hodnotili především vtip i umělecké zpracování komiksu. Ta druhá práce je rovněž zajímavá, protože vypráví o kněžně Libuši jako o nešikovné kuchařce, ale za to o velmi úspěšné vědmě. A třetí práce, ta je taky velmi pěkná, ta zas vypravuje o Golemovi jako Goglemovi, tedy je tam jasná narážka na současný internetový prohlížeč. Ti nejlepší obdrželi hezké ceny. Všechna vítězná díla si můžete prohlédnout na stránkách Klatovského gymnázia. Musím říct, že jsme velice rádi, že i v současné době se soutěže nějakým způsobem realizují, že všechny nebyly zrušeny a že studenti mají možnost se do nich zapojovat a měřit své znalosti a zkušenosti ze studenty ostatních škol. Velký dík tady patří především všem organizátorům soutěží, pedagogům, kteří studenty připravují, i samotným účastníkům, neboť organizace soutěží a příprava na ně je v současné době mnohem náročnější, než jak jsme byli zvyklí dříve. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to je všechno.